dělení číslem 8, na 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní. 32 dětí se rozdělilo do skupinek po 8. Kolik skupinek dětí vytvořili? Zapíšeme si informace do zápisu. Celkem, takže celkem to je 32 dětí. 32 je tady 32 dětí. Tady, jak to spočítám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A tady je 12, 4x5, to je 20, to je dohromady 32. Takže to tam máme v pořádku. Dětí ve skupince, tady není žádné číslo. Aha, tady je to napsané po 8, takže 8. Tak, kolik skupinek dětí vytvořili? Vypočítáme. Takže 32. A skupinky po 8. Takže já jednu vytvořím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kolik? Tak nejdříve vypočítám. 8, 16, 24, 32. 4. Takže mně by se mělo podařit vytvořit 4 skupinky po osmi. Takže tady už dělám druhou. Tady dělám třetí. Neberu to nějak po pořádku. Šest, sedm, osm. A je těch zbývajících dětí také osm. Ano, už to tak je, je to jasné vypočítá, že 32 děleno 8 je opravdu 4. Důkaz 1, 2, 3, 4 skupinka. Kolik skupinek děti vytvořili? Děti vytvořily 4 skupinky. Děti, velké D na začátku věty. A pozor, de D e s háčkem, děti, tě je měkká souhláska, to měkké i. Děti ti vytvořili. Pozor, vytvořili. Tvořit, vytvořit před ponavy. Vyt, vo, ř, měkká souhláska. Ři, měkké i. Li, tvrdé i, protože děti vytvořili čtyři skupinky. Tak, tady je poplněké měkké i. S, ku, není ve výjmenovaných slovech pop skupin ky k je tvrdá souhláska skupinky takže ještě jednou kolik skupinek děti vytvořili. 32 směru rovná se 4 důkaz je tady děti vytvořily 4 skupinky zajímavé dejte se do toho